Takže já jsem další videjka, dneska tady další videjko z Lucky Bloku a dneska historicky po dlouhé době je tady s námi Simon! Zdravý! A pak samozřejmě i že Citron. Takže zdar lidi, zdravím. Nicméně, Simon teda odešel z práce po dlouhé době, že ano, dneska se uvolnil, aby mohl s námi natočit videjko, takže všichni hype pro Simona. Nicméně, dneska tady máme takový superový Lucky Bloky lidi, dneska tady máme takovýhle marzový Lucky Bloky, jenom doufám, že tomu budeme rozumět, protože to má být nějaký německý Lucky Block mod, takže doufám, no proto tady máme Simona, že jo, ten náš němčinář. Já, sehr gut. Dopadne to, doufám, že dobře. Nicméně lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady bylo přes 1000 lajků, bylo by to vážně super. A samozřejmě určitě se koukněte Citronovi, ke kterého bychom tohleto měli snad točit taky, tak uvidíme, jak to dopadne, nějaká odplata, něco takového. No a já myslím, že se o to můžeme asi dát. Tak jo? Měl stávám asi oranžová, ne? Dobře, tak jdeme to. Dobrý, já mám game mode. Hele, já mám Mars Oblock, dobře, jako jídle Mars, dobře. Tak. Jsem měl oblok míň, no. Ako se to vyhazuje? Aha, počkej. Jejda, no tak to nevypadá co? Takový diamant tu, jak si srandu ze mě. Já mám druhý, a ten samej, koukej. To si děláš legraci. Jde mi daj, zaberem. Ne, já si to rozdesím. Hodím ti, počkej, mám asi tak... Hele, počkejte, můžete mi říct, tady kdo se jmenuje Mars Weltraum, nebo co to je, já nevím, co to je. Já jsem predátor. Tady máš dirt. Já mám nějaké bodky Marsové. To si děláš fakt sradu. Já jsem predátor. Počkej, a ty máš, nemáš Marsové? To jsou nějaký... Ne, ale... toto jsou, wow, dinosaurie. Dinosauří nohy. A to teraz mám na sebe volaké, co jsou výtaš, takže je také rychle. Oh. Predátor. Jseš predátor. Je, počkej, mám predátoří ten chestplate, koukej. Ukáž. Ne! Já bych je zařívala, BOOM! Počkej, musíme to přeskákat po Vendaliho Lucky Blocích, ne. Vendali? Tady je schovaný Lucky Block. Co to máš? Wow. Mars minigun. Ty máš minigun? Cože? Wow. Jako musím říct, že je super... hoši. Tak ty jsou fakt dobré. Hoši, já mám dojem, že jsem vyhrál. Což ty na mě. Vyhrál. Já mám dojem, že... Simone, vážně? Simone, já myslím, že jsem vyhrál, protože tenhle ten sword má asi tak milion, ne, to víc. Já ani nevím, kolik těch mnů tam je, protože ani nevím, jak se jmenuje ten sword, když to tam nevidím. Protože... to má, neboj. Aha, nic mi to neobralo, easy. Jako vážně? Hej. To se mi nelíbí! Použi si ten swordík. Jo, Predator chestplate, super. Ježiš, volaký dětský hračkarský sword, tu to mi bude ukazovat. Já to úplně miluju. Hoši, pojďte ke mně, pojďte ke mně, to musíte vidět. Ne. Ne, pojď se, hele, hele. Počkej, já mám volaký open box, co to je? To je hustý. Hele, jak se to otvírá? To se otvírá podle těba. Aha, já myslím, že se otvírá, tak nic. Je to zničit? Daj se ten meč. Citrone? Ano. Co jsi říkal, že máš dobrý sword? Mám moc dobrý sword, no. Jo, ty máš průhlednej. Co tenhle? Au. Tak dobrý, no. Pěkný. Co to je? Máš... Počkej, co to bylo? Ukaž to. Hele! To je lightsaber. No je, no. A už je pryč. Co to se mnou dělá? Hoši. On byl na jedno použití, bohužel. To dělám. To já nedělám. Co se děje? Co robíš? To se otáčí samo. Citro, nevážně, já teď budu 7 minut otáčet. No teď jasný, že jo? To ne! A víš ty co? Můžeš to divákům střihnout, my zatím dojedeme do konce. Ne, počkej, já jsem tam kill. Legendary Mars Sword. To si děláš vážně. Hej, proč jsou tady tak superový věci? To chci natočit ke mně, to je tak boží. Vendali. Co máte? Počkej, něco ti ukážem, hej. Máš tyba na požičaně, toto musíš vidět. To fakt, toto musíš vidět. Zobr si to, pozri si, co tu máš všetko. To si... A daj mi to sem. Found by... To si... Ale ne... Děkuji. Daj, to Vendali. Se ti hájí za to. Ty máš ten samej, co já? No, ukaž co? Ne, mám ten, to ještě. Co máš? Okej, okay, co jsem našel. Já musím dát time set. Hele. Ty máš druhej? Jo, teď jsem ho našel. To ne. Jo. To se něco děje, počkej, voláke čáry, Mary. Mně se teďko nespadlo, zase mi tady spadnul jenom kobyl. Alien Blaster, cože? Mars milita... Ajajaj, to slyším. Ajajaj. Je? Hej, tady se taky něco děje! Hele! Bum. Co to je? Legendary Alien Blaster. Počkej, co se děje? Ty jsi prostě vyčaroval... Počkej, ještě, co to je, pozor!
Wow. Mne sa to padol item, pred chvíľou sa mi to robilo tiež. No Citroena, ty si mi to sebral. Ne, ja som ti to sebral. Ne, fakt ja nic nemám. Tak ani, ani že mám. Z toho sa spadl. Nového, fakt ne. Tak máš nejaký blaster v ruce, co to je? No ten mám, ale ten sem našel. Je, yeah, to je škoda. Ale ja mám víckrát, chceš jeden. Jo? Tak tady máš. Bude sranda, bude blast. Simon má taky, tak ať je to fér. Ale on má nejaký legendary, tak ho musíme pak sejmout. No, tak. Dáme ho. Ty to nie kliknúť, to čo? Co to zkoušíš na mě? Pojď sem. Hej, počkej, blasterem po vás budu střílet. Demonko, pojď si vyzkoušet jeden můj meč, pojď. Ne. Ale pojď ho zkoušet. Ale Vendali říkal, že se mu líbí, tak musíš to zkusit. Tak hele, vy se tady bojujte a já jdu dál, jo, díky. Takže tady to funguje ten tvůj blad. Ty jsi. Takhle funguje ten meč, no, teď se tím motá šiška. Ten meč je fakt na prd, jako musím říct, no. Pomoc! Je, hele, nechcete vesmírný mango? Mango z Marsu. Počkej, to zní skvěle. Magor z Marsu, to zní skvěle. To asi ne, Magor, ale Mango jo. Vlastně, já se nedržím své myšky, hej. Mangor... Je, už zase, hele, už se něco spavnuje zase. Je, jak se tam otáčí? Do kolečka. Je, mám volet to čo? Hele, a prostě se vždycky rozbije ten meč, ale koukej Vendali, co mám. Ne, ty už další. Jo, já jsem ještě 20 zase. Akorát, je. Že tenhle ten je opravený. Mně se dala další ta alien, ten alien blaster zase. Ale... Kolik Simona ještě? Tak 7 sekund. No, tak to už je dobrý. Dojdeme a hitnu znova, no, počkej. Mars Military Legends. Já tě hitovat nebudu, neboj. To je dobře. No, to doufaj. No, nicmé lidi, já jdu nahoru už. Teď tudy akorát budeme muset proběhnout do trošičku. Asi prolítnout, no. Prosviště game modem, protože jsme tak jako minule už tady na té mapy zjistili, že to nejde prostě dát. Ne, takže, to se utopíš. Simone, dej si potom prostě game mode tam, takže abys to dal. Já bych se za půl hodinu netočím, tak tam už kudně musím věřit. Si jsi mohl dát mléko, hele, já bych ti to odpustil. Jde od koho zoberem, prosím pěkně. Co se čaroděj? Já nevím, tak bakša ti pomůže. Je, další, hele, zase už to tady jede. Oh my god. Jsem lenivý, tak se tam tak. Cože? Tohle to je úplně OP sort. Tenhle ten máš, Vendali? Ne, ten má Simon jenom. Hele, ne, ty už máš další, jak si srandu. Ale počkej. Tohle to je nějaký jiný. A co budu mít já? Wow, já ho mám taky. Hele. Čiže počkej, doteraz jsem mal Legendary Mars Sword. Teraz mám Ultimate Legendary Mars Sword. Taky mám. Ten ho mám, já taky, tenhle ten. To je pěkně trápné. To ztrácí hodnotu, když to máme všichni, no. Právě no, a tak uvidíme, to bude takový, takže jeden hit, jeden kill, takže jako aspoň to bude rychlý, jo. Počkej, otoč se. Au! Otočil jsem se a nic nevidím. Jo, tak už vidím. Já jsem chtěl ten blaster jen vyzkoušet. No, tak, okej. Okay, ne, já to sebral. Kudy? Tudy? Jo, tudy. Jo, no, to bylo, ale, vraťte to. Já jdu od vás, protože ještě mě tady zabijete. To nedopadne dobře nikdy. My nikdy. Já len, že toto bych si rád možná zkusil. Čo to, na kon to můžem zkusit, mám takový super item. Ne. Nemáš Citroena nejblíž, takže zkušej. A Citroenium, pojď sem. Ne, kde jsi? Pojď sem. Nic. Pojď sem. Je, já už mám taky ty botky, no, Marzový. Nic to neobralo, hej? Tenhle ten ne, no, ale hele, mám jeden, co by se ti fakticky líbil, tenhle. Jako ty tady takových superových věcí, to jsem jako nečekal. Hitím a s tým, mě by zajímalo, či mi to něco spraví. Mám to zkusit? No jasné. Lidi, vidíte to? A ani HP. Tak s tímhle tím to já vyhraju na 100%. A já myslím, že se ti bude motat hlava. Naštěstí ne. Jsem rád, že mi neposlouchaj. Ne, teď zkusím tenhle. Taky ne? Ne, nic, ale už to nezkušaj radši, lebo nic. Co je? Nic? Hele, nechci nic říkat, ale já už jsem daleko celkem. Ne. Vendali, ty jsi daleko, ale no. Máš prdlej zbroj určitě. Ne, já si to právě všechno nechávám, aby se mi to neníčilo. Hele, jako bacha, já jsem našel fidget spinner a má neomezeno damage, hele. Jako vážně fidget spinner? Ale, což jakám zmizel můj fidget spinner? Ty máš fidget spinner? Mně se rozbil. Tak to je dobře. No to, ale jako... co to je? Diamond Depot. Mars Diamond Sword, má to Sharpness X, Unbreaking, no, tak jako to je dobré. Zase je za bloky. Jo, můj fidget spinner. Já jsem celý v Marsovém. V Marsovém? No. Jo, fidget spinner! Jo! Lalalala. To si spřál nejvíc. On má, cože? Hej, nekonečno. To. Nekonečno attack damage. No ale stejně jsem tím Simona nezabil, jo, takže. Ne? Asi, lebo já mám full Marsové brnění. Pozri na mě, počkej, Vendali, pojď sem, pozri. Kolik ti dobralo?
Ne, on se zničil! No, po dvou hitech se zničil. Pozri, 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 pozri. To si děláš ten Mars, ne, tam na něm. Okej. Ty vole nic. Ty hajde. Yeah. Promiň Vendali, já jsem myslel, že ti to nic neudělá. Má to jenom nekonečno damage. Mě to nic neurobilo. To má Silk Touch, já si je normálně sbírám. Jako vážně. To je vážně špatný lidi. Tohle to nedopadne mám dobře. Mám sharpness 10 sword, se o někdo, možná se mu hodí. Co si za bloky zase? Sharpness 10 zní jako fakt dobrý meč. Je to fajn. Ne, nezní to jako dobrý meč. Já myslím, že zní jako úžasný meč, úplně. Teď já už jdu ale úplně až nahoru. Hele, a to Bane of Anthropods tam náhodou nemáš, Simonko? Pozrám, počkej. To by bylo úplně nejlepší meč. Ne, nemám. To je škoda. Přáli jste si někdy mít obří kladivo? Ne. Kladivo ne. Tohle to třeba? Ukáž. Třeba jako, že bych jel prostě... Ty jo, to je ani dobrý. Ani to tak, ani HPčko, hele, nech to nakonec. Ani HPčko. Vážně? Čo trfím? Ne. O čem? Ty střelím. Jo, dobrý, má to dobrý knockback. Ne. Ne! To byl luk. Škoda, okej, okay, jdeme nahoru. Ne, žádná škoda. Ale jo. Je to škoda. Ne, je to Alfa Romero. Tak, tady. Oh, co jsi vyskal. Tohle je blbosti. Jo, jablko z Marsu. Mars materiál nějaký. A je, co se tady zase dává? Kladivo! Jau! Já ti to jenom vracím. Počkej, těma to zabíja, hej, nám to neubralo nic. Ale on najde ještě dobrou zbroj, Niklo. Počkej, co spadne? Co se spadne? Jdeme zničit tě lootbox. Lootbox. No veď pozri, ty lootbox, on má lootbox. Je, další kladivo. No jo? Je, mě se to seklo. Oh. Kdo z vás to schodil? Oh. To se děje! OK, v pohodě, už se to odseklo. Něco si přepadá server. Dobrý, už to v pohodě. Už spadnul, jo? Ne, ještě nespad. Je, co to je za bloky zase? Aha, padly Netherstary, no tak to je chytrý. Oh. Dobře, no, pokračuju dál. Predátoří hlava, taky? Wow, budeme predátoři spolu. Přesně tak. To máte volaký Mars blok. Ne, už zase se něco tady spavnuje. Au. Někdo mi zničil webočka. No to možná já. Uvidíme, co z toho bude. Jsi zvědavej, jeďko, co to bude, ale pojď. Já už nevím, co mám vyhazovat, tady jsou hrozně dobrý věci. Já už jsem na konci. Jako fakt? Ty jsi to dal? No těsně už, jsem tu skoro. Tam budem, no. Tak mě gold. Jo, a jsem taky ultimátní meč. To jak popcorn? No jo, popcorn, to tady je, marzovský. Počkej, tak to vyhodím tohleto. No fakt, že jo, popcorn, ty jo. Je, nějaký jabka speciální modrý. Taky to mám asi dva staky už. Ok, emeraldy dám do hajzlu a vezmu si ho. Aha. Ježíš, zase se něco spavnuje. Oh, spawn, ok. Ok, a mohl bych dát třeba, že vyjad her. No pojď. No. A nejlépe celé are. Bude to clear, ok? Jasně. Tak co z toho jde? Nějaké velké tam musí. Je, zase tohleto. Ježiš, děláš obus. Simon, zkus mě hitnout, jestli jsem nestratil svou super schopnost. Dobrý, děkuji. Někdo z vás tady nechal nějaký super poťah, tak já se vezmu, díky. To jsem byl já určitě, protože spěchám, abych tam byl dřív než ty. Hej, cože? Ty zase něco spavnuje. Ne, ty jantička! What? Co se děje? Dobrý. Nic zajímavé, ok. Nic zajímavé. Jednou. Ako? Ještě jednou mě pojď hitnout, já zkouším, který brnění je nej. Ok, pazem. Nice, lidi. Jo, babo. Pojď, zkus to. Dobrý, tak tohle je asi v pohodě. Tak jo, tak děkuji. Okay. Pohodě. No už mám taky asi 10, nebo co to nemám? Oh. Jo, taky to mám, tak nic. No, tak. Ty to máš, ty jsi to vyhrál! Tak to je easy, no. Co ti povím? Druhej. Dobrý. Okay, takže já tady posledních pár bloků zničím, může mít na to. Zastavíme mu to. Co to je? Počkej, co to je zase za věc nějakou? Počkej, budem ho štvát. Lapis? Nějaký chestplate, bože, co to je, nevím. Tady já jsem z toho vážně dostal seplingy. Dobré. Poslední dva. Hej, co to je? Hej, přichomši. Mars Weltraum Helmet. Pěkně. Z toho budeš mít trauma. Asi jo, já bych se ani nedivil. OK, jsem tady! Ty jsi přeběh před dvou lineu, že se nestydíš. No.
Vážne. Povedz mi doma, čakáš do toho padneš, keď to sničím pre tebou. Hele, počkej, kde jsi si trone? Jo, dobrý. Dobře, hele, pojďte sem. Nebudete to tady pode mnou ničit. Ale on padl do toho jistého. Dobrý. OK, hele, jenom aby jsme teda viděli, tak budeme si dát ten závěrečný boj asi někde tady, protože jako tady žádný jiný místo volný na to není. Jasný. Takže na sebe si hoďte všechno nejlepší, co máte. Mhm. Já jsem celkem zvědavý, jestli tohoto tak bude dobrý nebo ne. Nevím, co je toto, ale zkusíme to ukáž. Vodky? Jo, kež bych našel ten meč na motání hlavy, no. Wow. Mhm. Můžu si dát mlíko. Aha, čiže já jsem vypil volnáku sračku, která mi změnila celé nastavení, hej? No, já jdem rovno, jdem dozadu a dozadu jdem rovno. No, to zní dobře. To bych nechtěl. To ani já nechcem. To repairing potion, to jsem vůbec nevěděl, že existuje. Jaso, co to je? Tak kdo mi dá mléčko? Jedno mléčko. Jo, nemám. Já nemám. Promiň, jak rád bych ti posloužil. Na co jsem to vypil? Ty krása, mám takových věcí, co je tohleto? Je? Mars Apple, tak jo, tak já si dám. Tak jo, no hele, já už jsem v podstatě ready, ještě co je ta helma? Já miná. Tato červená, tak pěkně k ničemu. To je fakt hodně, jo. Tady mám nějaký jablíčko, tohle si dám na sebe, tohle si dám na sebe, btf. Ty vogo, to jsou dobré, ale jo. Mango marzovský, to si chci zníst. Kouzlo. Hele, já můžu asi. To co? Hele, já můžu lítat. No, až uvidíš tohleto. Opa, sorry. Tak to jako, to já chci vidět jako, jak si proti tomuhle ubráníte. No a podobně. No, to taky zvědavej. Já mám tak 500 miliard HPček, to ten já taky. Wow, tak to zkusíme, co? No asi bychom jako mohli, no, protože já nevím, za jak dlouho mi to vyprší, takže asi můžeme jít na to. No tak ukáž tak. Tak na to, možný, 3, 2, 1, jdeme na to. Au! Aha! Ale mě zabila magie! Dobře, ale nevím, já přičkám, že z těch HPčka ani nevidím. Mě zabil Harry Potter. To jsme na tom dost podobně. Já se na vás jdu dívat. Aha, počkej. Mě to již neuberá, nic. Ale já... Jeeej, počkej, já nevím. Ty mi vždycky přihodíš ty věci, já nevidím ani přes ty HPčka, boha! Já nemůžem skočit. Mě nezabije, já jsem kde seš? Já bych sem ti rád tam naspoň pojď, já nemůžem skočit. Aha, tak počkej, já levituju. Jdeme dolů, já můžu taky lítat, já můžu lítat. Dobrý, jo, vy jste opatro dole? Jo. Ahoj. Počkej, toto bude nekonečné, tak já mám milion HPček. Já taky! A mě již neuběráš. Tak já vám pomůžu, jestli můžu. Tak jo. Já nemůžem skočit. Daj to mi to přeházel. Ubírám ti aspoň něco. Ne! Jak mě vždycky zamotáš inventář, ne? Já nemůžem vyskočit, já nemám jít jako hore. Tak tohle je hodně jako extrémní. Hej, poprý, pomoc! Já nevím, co nám spraví. Ztratil jsem to krát. Nazdar. Ne. Ne. Já jsem tu normálně v bludisku. Počkej, já něco na tebe zkusím. Pačem, Vendali, pačem. Ne. Pačem. Au, au. Já jsem poučinec. Já vím, že jsi poučinec. Na co si hraješ, jsi akromantule, nebo co jako? Ubírat něco, nebo ne? Ne, a já tobě? Aha, no tak to je pěkně napravdu. To mi dáme lieko konečně, já potřebuji aspoň chodit, nebo skočit, ale všechno. Hele, Simonko, tvoje máma. Lidi, tohle to je fakt crazy lucky block race. Dobře, já zkusím jiný meč, já mám dvakrát ten samý. Toto není dobré. Pačem, počem Vendali, počem. Ne. Já nikam nejdu. Já bych se bral nikam išil, já nemůžem. Okej. Okay. Už se kam koupím kalani. Já jsem tě teleportoval asi tím mečem. Asi jo? No někam jsem zmizel, jenže já nevím, Já se portnu za tebou, ahoj. Počkej. Chtěl si hlavu? Můžem dešport? Nechtěl. A hola. Je, počkej. Ne. A co tenhle meč? Nic moc. Ne, bože! Tady je černo, až mi zmizela peněženka. Ježišmarja. Hele lidi, já myslím, že tohle ten... Jo, taky už nemůžu. Zkusím na shift. Yes. Funguje to?
To co komu malo napadnout, tak já to bohu mi poved. Já nic nevidím, tady je takový černo a zastřelil. Lidi, tohle je vážně šílený Lucky Block Race, já si myslím, že pro dnešní videjko to asi krásně stačí, protože ani jeden z nás neumřel. Jsou tady tak luxusní věci, tak šílený věci, že... Prostě ani jeden neumřel. Ještě k tomu já tady mám nějakou legendární pistolku. Počkej, další, kdo chce zkusit. Já jsem umřel, mě zabil Harry Potter. Legendárně, strašně. Takže jako prostě tohle je fakt šílený Lucky Block, když ty Lucky Blocky jsou fakt superový. Nicméně, určitě můžete čekat z těch Lucky Blocků, že ještě jednou někde natočíme nějaký videjko. Nicméně tohle bude asi všechno z tohoto videjka. Doufám, že jste si videjko užili, pokud je určitě like a my se vidíme někdy příště. Tak jo, čus! Mějte se a čau čau!